Čau lidi, já bych vás chtěl přivítat na dnešním na prohlídce našeho Mamhamachi serveru. Takže, když se lognete na náš server, tak se objevíte přímo tady, na téhle zlaté kostce. Čau. Tamhle to je jeden z hráčů, kteří tady hrajou. Když se objevíte, tak samozřejmě si musíte přečíst pravidla. Tady vyjdete hned a máte tamhle vzadu smiley. Tady je tady to jsme ještě nezařídili vevnitř, ale nejspíš z toho uděláme nemocnici nebo takhle něco. Ukažím file. Je tu plugin na... Máme to docela dost pluginů. No. Tyhle, našel jsem to blbě, nebo to nereaguje, já nevím prostě. A mám docela lagy. No, tady ukažím pro file. začátečníky... Pro začátečníky... Tady, když se lognete, tak se můžete podívat na nějaký redstone návody, který většina z vás zná, ale možná někteří ne. Prostě tady potom si můžete prohlídnout, že jo, gate, falsebook, bridge, prostě nápis Minecraft. Tady potom dole je velká propadliště dolů, to vám nebudu ukazovat, tam dole si dáváme čajíček. Tak leď, no. Minecraft nápis, nic moc. Cesty tady jsou všechny dělaný z takovýchhle golden bloků, kromě nějakých výjimek. Letní kino, který udělal Hippie 97. Tady je bow arena, jakoby sem chodíme si prostě zastřelit proti sobě, no. Po každý chcípne. Chcípni! Po každý chcípněte vy. Ne, po každý chcípne Martin vždycky, protože to nejvíc. Co je? Tak jako ty prostě ty vždycky tam stojíš a necháváš se všema odstřelovat. Ještě kdyby. Jo, jinak Martinův kanál vám dám v popisu videa. Takže pak tady máme... Co to meleš, ty vocuse? Tady je diskotéka a tady je takovej... Hej, máte zaplay game mod? Jo. Jo. Ano, tak na to nikdo nezahraje, no ale tam prostě, kdybyste na to bouchali, tak tam se vám zahraje melodie. Všichni znáte určitě jedny písničky, TNT. Tady to je trochu jiný, tady to nemáme na gate, tady jsem to dal na páku. Jo. Co je? Au! Co je? To nefunguje. Nemlaské, nehudné. Prostě náš hráč, no tam je sluchaček Norise, v hradu jsou ještě nějaké repetičky jako vězení a takhle. Tady ještě, když se podíváte, tak tady je nás tady víc, ale zatím jenom... Kdo mi odkopal střechu, sakra? Střechu? Já ne. To byl Kuba. To ti jde prčit. Proč ty máš písny jako stůl? Jo, je tu Kuba, máš v baraku Kubu, to byl on. Vy nelezte mi do baraku. Kuba tam byl. Já si to taky, ale to nic nedokazuje. No potom... Hej! Hej, ale... What the heck? Kubo, jako já tě kiknu prostě, ale to mě naštvalo. Ne, já dám něco lepšího. Jaký debil to tady udělal? No. Jdi do hry s opilostí. Já dám něco lepšího. Děti, neptejte se na to rodičů. Jdi do prdele. Haha, máš to. Tyve, tak teď jsem tady rozbil. No tak prostě tamhle vzadu je clay, jak bych to řekl. Tady se to Prostě točí. podkopávačka, že tamhle jeden, tam druhý a podkopávají se, kdo spadne, prohrál. Tady taková blbost, to jsme dělali, když jsme se nudili. Tamhle je velká pyramida. Lag teď trochu menší, větší, hodně velký, epický. Jo. Si budu muset snížit, to bude příště to. Prostě tady ještě nic to není, tak se načti, Hergot. No prostě vevnitř ještě nic moc není. No, pak tady ke všemu jsou přivedené cesty. Tamhle vzadu
to jste možná viděli plechovka Fanty, tam hele má rozdělanýho něco Kuba, neboli hippie. Hoppy! AS, Hoppy! možná AS, má někdo uhodne, co to je. A kdo řekl, že to je autoshop, tak ten to má správně. Máme Ale tady žádný auta. velký autoshop. Je to Bez docela káho. velký. Ty vole. Tady máme tváře hlavních, tohle je Dennis Opera, to jsem já, tam to je jeden takový, který už tady nehraje, a tady to je ještě předtím, když ještě neměl koupený Minecraft, tak tohle je Kuba. Pak tamhle všechny nástroje zobrazený, fotbal a plugin na arénu.